zdravím a vítám vás u tohohle videa. Dneska jsem se rozhodl udělat unboxing na dva nože, co mi přišly. Ještě se mi nerozbaloval, takže... nebo rozbaloval, ale jenom jsem kontroloval, co je vevnitř, jestli je tam všechno. Takže ještě jsem je v ruce neměl, každopádně vím, o co jde, takže se na ně půjdeme podívat. Začnu tím, co vím, co je, 100% tady ten nůž už jsem měl v ruce a zůstávat u mě nepůjde. Je pro jednoho mýho kamaráda. Je to... Pojď ven. Je to Kershaw Freefall, jestli se nepletu. Krabička má relativně zajímavý zavírání, ale to nás moc nezajímá. Vevnitř je tady ten, řekl bych, mini katalog. Ne, návod k použití, klasika, asi není moc co řešit. Použití flipru, pojistky a tak dál. Takže koukneme se na samotný nůž. Materiály neznám, každopádně střenky jsou polykarbonátový. K noži jako takovýmu je to poloautomat s fliprem. Výborně se drží, myslím si, že na EDCčko úplně ideální. Má takový, neřekl bych úplně tanto, ono je to, lehce to jako přechází do toho tanta. Kamarád dokonce, který ho má taky, nebo respektive měl, tak přemýšlel, že to tady zbrousí, aby byl ten už praktičtější. Dopádně koukám, že tady ten už bude taky potřebovat přebrousit. Že tady zrovna z tady té strany to ostří takový zvláštní. Každopádně má tedy flipper, je to poloautomat, to znamená, že je v něm pružina. Klips obou strany dá se přehodit jakoby na druhou stranu. Očko na provlečení nějakého paracordu. Ještě je tam nějaký kovový bordel vevnitř. Očko na provlečení paracordu, případně nějaký pojistní šňůry. Je to liner lock, takže ta pojistka je skrytá vlastně mezi střenkama. Celkově se mi tady ten nůž líbí taky, každopádně nechtěl jsem ho, protože ani nevím proč, nechci říct, že mi to přišlo, že by mi to přišlo jako vyhozený peníze, protože ten nůž se mi líbí. A myslím si, že bude i praktický, ale chtěl jsem něco trochu jiného, možná do budoucna bude taky. Takže tohle je Kershaw Freefall. Ještě jedna věc, nejsem si jistý, možná bude recenze i tady na ten nůž, ale tím, že vlastně nezůstává u mě a jde dál, tak bych natočil recenzi možná tak v kombinaci s tím mým kamarádem. Tak jo. Kershaw Freefall, pěkný nůž s fliprem, poloautomat, liner lock, na EDC úplně perfektní. Za tu cenu, za kterou jsme ho pořizovali teďkon, tak úplně parádní, nevím, co bych k tomu vytknul. Možná snad ten výbrus, no. Ale rozhodně je to lepší, jak u většiny Gerberu, který jsem zatím měl v ruce. Takže to byl Kershaw a teďkon nůž, který bude zůstávat u mě, je to CRKT Sweetkiss. Je to neck knife a zbytek spojíme, až ho rozbalím. Tak jo, tohle je tedy CRKT Sweetkiss. Já jsem se osobně koupil na EDCčko na skrytý nošení. Je dodávaný s takovýmhle závěsem na krk z paracordu a takovýmhle plastovým pouzdrem. Není to Kydex, je to nějaký plast. V spodní části můžeme vidět, tady můžeme vidět kanálek na odtok vody, případně nějakého menšího bordelu, který by se rovněž dostal. Koukneme se na samotný nůž. Musím říct, že mě překvapil. Teď, když ho mám v ruce, tak musím říct, že je dost těžký. Drží se perfektně, o tom žádná. Je tlustý, šířku bych odhadoval na
nějaké 4, možná 5 mm. Já se kouknu, někde bych to měl mít pravítko. Tak je to, jsou to téměř 4 mm. Musím říct, že se drží opravdu dobře. Ta pádnost, i přesto, že to není nějaký extra pracovní nůž, tak tam bude taky dobrá. Jinak je to tamto, toho jste si nejspíš všimli. Střenky opět polykarbonátové. Ten přední čep trochu vylejzá, každopádně nepřijde mi, že by tam nějak extra překážel. V téhle části je zdrsnění proti tomu, aby ten už vyklouz nějak snadno z ruky. Na konci opět dírka na provlečení nějakého parakordu, nebo osobně se tam asi budu nechávat tady ten kožinej, nebo spíš koženkovej, ne oplet, přívěsek, co tam je. Tady na ten nůž se můžete určitě těšit na recenzi, protože dřív nebo později nějaká bude. Musím říct, že opravdu se mi líbí a jsem rád, že jsem si ho pořídil, když je teďko na nože nůž v akci. Neříkám, že nějaký extra závratný, ale rozhodně ta cena už jako je zná, ta sleva. Tak jo, to byl unboxing na tedy ty dva nože, Kershaw Freefall a CRKT Sweetkiss. Můžete se tady těšit dřív nebo později rozhodně na recenzi toho Sweetkissu, který já budu používat, a pokud se dohodnu s kamarádem, tak i na recenzi tady toho Kershaw. Každopádně nejsem si jistý, ale možná tu recenzi už dělal Mních, který ho měl taky. Dokonce dvakrát po sobě. Tak jo, já vám děkuju, že jste se dívali na tohle video. Pokud se vám líbilo, můžete dát like, případně dole odběr. A i přesto, že ty videa teďko nevychází nějak extra často, tak si myslím, že by nějaký další mohli začít vycházet. Tak jo, to je ode mě vše. Zatím se mějte a čau.